Na okraji Kroměříže můžeme najít domov pro osoby se zdravotním postižením Barborka, která je zařízením příspěvkové organizace sociální služby města Kroměříže. Jejímž zřizovatelem je právě město. Barborka je zařízení rodinného typu, které v rámci systému domácností poskytuje pobytové sociální služby osobám, které mají sníženou soběstačnost z důvodu zdravotního postižení a jejich situace vyžaduje pravidelnou pomoc jiné fyzické osoby. Náplní zařízení, které nabízí až 108 lůžek a všech jeho pracovníků, je poskytování kvalitní sociální péče občanům, kteří ji vzhledem ke své sociální a zdravotní situaci potřebují. V zařízení jsou uplatňovány principy jako oddělení sféry práce od sféry bydlení, možnost zachování běžného denního řádu, respektování potřeb, přání a rozhodnutí uživatelů, stejně jako možnost zabývat se zájmovou kulturní a sportovní činností nebo vytváření optimálních podmínek pro jejich začlenění do společenského života. Výhodou bezesporu je, že je zařízení Barborka soběstačné, například v oblasti stravování, kdy se může pochlubit vlastní kuchyní nebo moderní prádelnou. Uživatelem služby se může stát osoba starší 14 let s mentálním postižením. V Barborce získá ubytování, poskytnutí celodenního stravování, kvalitní zdravotní péči, pomoc při zvládání běžných úkonů péče o vlastní osobu, včetně hygieny nebo sociálně terapeutické činnosti. Posláním domova Barborka je poskytovat kvalitní sociální službu s respektem a úctou k člověku. Snahou je pak umožnit osobám se zdravotním postižením prožít plnohodnotný, důstojný a aktivní život. Klienti mají možnost splnit povinnou školní docházku nebo studovat přímo v areálu na střední škole Euroinstitut. Tady je nabízen dvouletý učební obor s výučním listem provozní služby nebo obor praktická škola. Vzdělávání je pro všechny klienty bezplatné a pomáhá jim v dalším uplatnění na trhu práce. Daří se jí tvořit dostatek zábavy, která slouží mimo jiné i pro začleňování klientů do kolektivu a krásný areál domova tak překypuje životem.